Super. Čau, já vás vítám dnešně v Reálu dneska. Tady máme takové video, které nečekal asi absolutně nikdo, protože dneska tady máme video z nějaké apky Chcete být milionářem, nevím, jestli to má ještě to jmenuje nějak jinak, nebo jenom takhle, když tak vám to tady dopíšu, ale já tuto hru mám stáhlou už hodně dlouho, stahoval jsem ji někdy na podzim, někdy odhadem v říjnu, ještě když jsme chodili do školy a jelikož nemám data, tak abych o přestávkách měl co dělat a nemusel jenom sedět na prdeli a čekat, než zazvoní, tak jsem si tohle občas hrál s tím, že mám to z nějakého důvodu stále stáhle, i když to moc často nehraju, jenom když fakt hodně blbne Wi-Fi a musím říct, že pár dní zpátky jsem si to zkoušel a říkal jsem, že by to mohlo být dost zajímavé na video, protože uvidíte, jak moc jsem blbej a uvidíme, jak moc daleko se dostaneme. Jsem zvědavý, co tu bude za otázky, protože reálně nevím, jestli to tady je podle od nejlehčího po nejtěžší, protože, anebo jsem jenom já úplně blbej, protože někdy to je reálně ze startu fakt úplně chill, ale někdy to je fakt katastrofa a reálně nevím hned to. Když tak bych poprosil, kdyby tady byla nějaká jednoznačná otázka, tak kdybych jí odpověděl špatně, tak mě prosím nezabíjejte, jo? Každý umí něco. A ty zase neumíš jezdit s traktorem, krmit bejky, viď? Každý umí něco. Ok, takže já bych to nezdržoval. A jo, jinak jsou tady nějaké coiny a tak, jo, ale já nevím totálně, k čemu to je, já jsem to hrál fakt z nudy a taky to, ne že z nudy budu točit, ale přišlo mi to zajímavé, jo, nevím, k čemu jsou ty coiny a tak, ale na video mi takový Chcete být milionářem přijde zajímavý. A víte, co je pecka? Máme tady i hudbičku. Já se cítím tak debilně, že tohle točím. Jeden pozemský den trvá přibližně, jo, tak 24 hodin samozřejmě, ale ještě než to dáme, tak vám vysvětlím napovědy, jo, protože nejsou úplně všechny stejný, jako v reálným, jo. Minus 2 je samozřejmě klasické 50 na 50, a pak tady to třetí, to taky tam máte, jo, že se zeptáte publika. Ještě se mi teda nestalo, aby když se zeptám publika, abych to pak měl blbě, jo, takže to doufám taky nebude to. A pak jsou tady dvě jiné. Ta poslední je ta, že vyměníte otázku a ta druhá je, pokud jsem to dobře pochopil, tak je to, že zavoláte Einsteinovi a ten vám na to odpoví. Taky zatím on, i když řekl, občas řekl třeba nevím, dejte B, ale většinou to měl dobře, nebo ne, že většinou, ještě se mi opět nestalo, aby to měl blbě, takže já doufám, že tady dneska nebude nějaký fail, jinak samozřejmě nejdeme jen jednu hru. Teda podle toho, jak to bude dlouhé a jak se bude dařit. Jo, protože pokud vypadneme na první otázce, což nevypadneme, protože to vím, tak chápeš, tak asi dáme další hru, jo? Ale kdybyste náhodou chtěli z tohoto sérii, tak určitě dejte like a sdílejte, ať vím, že o to máte zájem, protože nevím o tom, že by něco takového někdo točil, takže si myslím, že to může být zajímavé. A ještě než odklikneme správnou odpověď, tak bych rád poděkoval všem členům. Doufám, že se výhody užíváte. Jsem moc rád, že si své výhody kupujete. Co? Jsem moc rád, že si členství kupujete. A ještě bych rád uvedl na pravou míru. Občas se stane takové nedorozumění a někteří členy mi píšou, jak to, že nemají videa dřív, když si členství koupili a přijde jim až normálně s ostatníma. Tak si kontrolujte, jakou máte, jakou úroveň si jdete koupit, protože videa dřív jsou až od druhé úrovně od navštěvníka Neptunu. Jo, takže asi tak a teďka už jdeme na to, takže 24 hodin, to samozřejmě víme, to by byl hodně trapnej, kdybych vypadl tady. Druhá otázka. Hovězí vývar se označuje rovněž výrazem, no a je to v řiti. Jako já doufám, že to není zase nějak extrémně jasný, ale tohle je tež otázka, kterou já totálně nevím. Jakoby, já nevím, jestli se mi chce vyplýtvávat odpovědi hned. Protože ono tady hraje ještě taková ta chill hudbička. Já doufám, že to slyšíte. Dávám to o jedno výš. Ať to neřve zas úplně moc. Takže ještě to má být jako samozřejmost. Ale já už tady prostě nevím. Tak je možné, že si tipnu.
Buben to není určitě, teda doufám. Bulík, bujabeza a bujon, mi z toho nejvíce reálnější přijde bujabeza, protože je to fakt takový, že to ne. Já si tipnu, já nechci odpovědět a je to fakt bujon, vole. Tak to jo, no. Tak dáme novou hru. Jaká barva vznikne, když smícháte červenou a modrou? Snad fialová? Světle fialová. Tak asi purpurová v tom případě, dobře. OK, další otázka. Před hodinou a půl bylo 7:15. OK, tohle trošku matiky. Takže dejme tomu, jo. Kolik je teď, jo, dobré, taková je otázka. Takže před hodinou a půl bylo 6:45. Takže je 6:45. To znamená 18:15. Pak 19:15, aby to bylo o hodinu, a 19:45, to znamená na 7:45. Oh my god! Wow! Jo, 7:45, tady. Tohle byla taková otázka, že tohle nemůžeš vědět, tohle si prostě vypočítáš. No, a tohle je opět něco, co totálně netuším. Jo. Ženský sport úplně nesleduju, jenom je možné, že to je nějaká fotbalistka. Může to být kdokoliv vlastně, že jo? To je ve výsledku jedno. Že bychom dali hned nápovědu. Dáme nápovědu. Dáme... Jelikož tohle předpokládám nebude poslední kolo, dáme Einsteina. Nejspíš D. Počkej, ale teďka v ten moment, jak jsem to označil, tak mi to něco řeklo. Jako tenis, ne že sleduju, ale občas, nebo teďka už vůbec, jo, ale občas jsem se na něj koukal, tohle mi mohlo dojít, že to něco asi... Do té doby, než mi poradil to Dčko, tak jsem jako totálně netušil. Teďka už si možná trošičku matně vybavu. Jaká je asi žena, která je podle přísloví jako břitva? Ach jo, já nevím, pane bože. Mě bych se dal dostat dneska aspoň třeba na 7. otázku, jako to by bylo super. Tak... asi zase tipnu, já chci nápovědy nechat. Tak já nevím. Dáme žárlivá? Tak jako já nevím, bože, to... Já si za sebe... Wait, what? Já vám přísahám, já jsem schválně vypil reklamy. Protože těch je tady poměrně hodně. Jo, Bobek samozřejmě, OK. Já už jsem vás na začátku varoval, jo? Pokud tady vás budou bolet oči z toho, jak jsem blbej, tak mě nezabíjejte. Ať hic, ať... What? Aha. Tohle je druhá otázka, prosím pěkně. Tak vyměníme otázku. Jo, tak tohle bych měl vědět, no, to jsou indiáni, doufám. Dobrý. Tak aspoň něco, protože občas, když vyměníte otázku, tak mi přijde, že to nemělo vůbec žádný význam a je tam ta otázka ještě těžší, takže jsem rád, že jsem to vyplýtval zrovna teď. Já doufám, že francouzský. Dobrý, jsme se o něm 100% učili nedávno, takže já jsem rád, že jsem to dal. Dobře, jaká je mezinárodní poznávací značka Rakouska? I jediné, co si myslím, že to fakt nebude, je asi O. Já doufám, že Aus. Jako Austria, ne? To si děláš prdel, ne? No, tak to... Tohle bych měl vědět určitě. To je tohle, doufám. Dobrý, dík bohu. Nechci být úplně... Jo. Tak ty vole. A že bych si tohle pamatoval.
mě něco z nějakého důvodu táhne k C-čku. Ale že bych si byl nějaký B-čko nebo C-čko. A-čko je blbost, D-čko taky podle mě. Buď ho našli, nebo jim ho, já si myslím, že jim ho někdo dal. Prosím. Jo! Ty vole, to jsem taky neviděl tak 10 let. Podle přísloví se říká, že někdo pije jako... Řekl bych, že asi Rusná. Jako podle, čistě z logické stránky, ne z toho důvodu, že bych to věděl. Já to asi zkusím. No tak jako vole, kdo to má vědět tohle. Dáváme poslední hru, tohle bych vědět měl, že jo? Masaryk samozřejmě. Ok, určujte hodnotu, která nejpřesněji vyjadřuje 2/3. To dává, jako... Já jsem se chvíli zasekl na tom, jestli to není nějaký chyták, víš? Protože tohle by měl vědět asi každý, takže jsem... Dobrý, nebudeme řešit. Ubytovací zařízení umístěné na lodi se nazývá. Takže bych... Já si budu plýtvat nápovědy. Je, protože dáme tu výměnu otázky. Tak ty vole, to jsem si pomohl. To je v háji, že já nedal něco jiného. Co to je pomoc? Já nevím. Bčko to nebude 100%. 1600 mám pocit. Ty vole. Kámo, tak... já nechápu. Já vám říkám, já jdu novou hru, já vám přisahám, že tohle jsem udělat nechtěl. Má pravdu, kokot. Já ani nevím, co tam bylo za otázku, ale já prostě omylem klikl nějakou možnost. Dobré, já rád bych se proklikal k tamtomu. Ty vole. Netuším. Absolutně. Pane bože. Já vyměním otázku. Ježiši, tak... Počkej, Jo tak, dobrý, jsem si chvíli říkal, že to je hrozně těžký, ale... Dobrý nakonec. Jaký kontinent je nejlidnatější? Asie, doufám. Dobře, tohle bylo v klídku. S marinovaním se setkávám, to bude asi nějaké sloveso, předpokládám. Mám pocit, že v kuchyni, ale trošku se toho bojím. Zeptáme se Einsteina. Fakt to byla kuchyň. Ty vole, já kdybych si typl, tak mám napovědu ještě. Jak se nazývá jednotka elektrického Ty vole... Elektriky. Tak volt nebo vod, spíš volt si myslím. Dobrý, výborně. Přece jen metafyzika k něčemu bude, abych vyhrál tuto hru. Kam malem jsem zase klikl Dčko. Bych se posral, jak se nazývá značka? Kam teďka jsme zatím nejdál, konečně je tu napínavá hudba. Hurá, to jsem chtěl ať je celou dobu. Jak se nazývá značka autora na výtvarném díle? Tak tohle v prdeli, tohle asi budu muset nápovědu. Jak se nazývá značka autora na výtvarném díle? Jakože podpis nebo co? Já nevím, já jsem úplně vypatlaný. Tak dáme asi nápovědu. Dáme dobré to Cčko, no tak tohle bych nedal asi. Jako, to je až tak jasný? Jako, to jsem až tak blbej? Nebo jsou blbí ti lidi? Ještě mě to napínalo, ty vole. Kdo byl představitelem romantismu v české literatuře?
Ty vole. Já jsem špatný žák asi. Já nevím, toho jsme si museli říkat, vám říkám. Já vám říkám, že tohle jsme si museli říkat na 100%. Reálně Ačko a Dčko, o tom jsem snad v životě neslyšel. I když možná to Ačko, ale to Dčko jsem v životě neslyšel. Ale váhám nad Bčkem a Cčkem, ale více mě to láká asi k Cčku, ale já nevím. Kamo, já nechci plýtvat nápovědu. Já si chci ještě jedno kolo nechat. Jedno kolo. Kdybych vypadl, tak mě to sere. Já nechci vypadnout. Ještě největší fail by byl, kdyby to byl někdo z těch dvou, že? Kdyby jsem dal pade na pade a zbylo mi Ačko a Dčko. To by bylo jako hodně hluboko v prdeli. Já mám pocit, že jsem změnil na... Já dám Bčko. Prosím. Ty vole. Díky bohu. Mně to zůstalo ještě. V kolika letech se stala Martina Hingisová vítězkou Wimbledonu? Vole, že bych tohle viděl. Dám pade na pade. Mi neříkej, že v 15. A zas proč by to tu bylo, že? Já to kliknu obojí naraz. Aha, to nejde jako? Dal jsem Dčko. Ty vole, já jsem klikl na obojí a mám to dobře. Jan Kryštof, hlavní hrdina jedné z knih Romaina Rolanda, byl malíř, lékař, spisovatel, hudebník. Absolutně nevím. Já nevím, počkej, jako... What? Já jako by můžu skouknout reklamu a pak jako co? Zkusíme to. OK, já zapnu Wi-Fi. Z nějakého důvodu to nejde, i když už na té Wi-Fi připojenej jsem. Tak já se budu muset asi tipnout. Tam toho malíře na první dobrou. Co se dá dělat? Tohle video už tak je hodně dlouhé, nevím, co bych dělal, kdybych se dostal ještě dál. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, tak určitě dejte like. Pokud jste tady nový, dejte odběr. Sdílejte. S vám loučím a u dalšího videa čus.